Čau, až zase příště budeš huntovat tuhle planetu, vzpomeň si taky na ekologii. My na Templestoru ekologii podporujeme. Proto jsme se rozhodli zařadit do naší kolekce tuhle skvělou botu, vyrobenou čistě z ekologicky nezávadných materiálů. Jmenuje se Jameson a je vyrobená v programu Eco-Friendly. A navíc ve skvělé růžové barvě. Podrážka je celá ze surové gumy a svrchní materiál je z biobavlny. Letní záležitost, která tě určitě potěší. A navíc nám není příroda lhostejná, kámo. A víš ty co? Běž se projít do přírody. A jezdíme na plyn. A každý má doma pole s kukuřicí. To je Templestore, kámo, a eco-friendly.